Ať už máte Modern Warfare 2 rádi, a nebo naopak tu hru moc nemusíte, tak či onak mám pro vás celkem hodně špatnou zprávu. A ta zpráva je taková, že příští rok už Call of Duty nebude. Ale nemusíte se bát, nejedná se o to, že by se Call of Duty úplně zrušilo a už v životě nevyšel žádný další díl. To se naštěstí nestane. Už zhruba čtvrt roku po internetu koluje informace, že příští rok Call of Duty nevyjde a že Call of Duty od Treyarchu, kteří právě měli vydávat Call of Duty příští rok, tak vyjde až v roce 2024. Na jednu stranu je to pochopitelné, a to z toho důvodu, že v roce, když vycházel Call of Duty Cold War, tak měly vycházet Vanguardy. Jelikož Sledgehammer Games, kteří dělali Vanguardy, nestíhali do toho roku tu hru dodělat, musel nastoupit Treyarch, což jsou vývojáři právě Call of Duty Cold War. A právě Treyarch si musel zkrátit svůj vývojový cyklus ze 3 let na 2, aby nějakou hru vůbec Activision mohl vydat. Call of Duty Vanguard se vyvíjelo 4 roky, proto taky ta hra vyšla s 16 mapama a poměrně s velkým obsahem, ale může se to jenom to, že právě tu hru vyvíjeli 4 roky. Aby nějakým způsobem Treyarchu tohoto vykompenzovali, že museli vydat svoji hru o rok dřív, tak jim právě nechali o rok navíc vývoje pro jejich další hru, která právě vyjde v roce 2024. Takže tím pádem jasný, že Call of Duty příští rok od Treyarchu nebude. No ale co teda teď se vlastně bude dít? Co nastane příští rok, když Treyarch svoji hru nevydává, Sledgehammer Games absolutně nemají šanci svoji hru dodělat, a Infinity Ward právě vydali Modern Warfare 2. Co se teda bude dít? Budeme hrát Modern Warfare 2 dva roky, než přijde nový kotko plus vlastně Warzone? No podstatě jo, podstatě ne. Hned vám řeknu, jak to přesně bude probíhat. Původně se spekulovalo o tom, že bude vlastně Modern Warfare 2 rok 2. Tím pádem se budou přidávat mapy, zbraně, jakýkoliv jiný obsah, který prostě bude udržovat tu hru naživu. A přesně nějakým takovým způsobem to bude i probíhat. Je tam akorát jeden velký háček. Místo bonusového a navíc zdarma obsahu, které by do té hry přidávali, tak vyjde Call of Duty Modern Warfare 2.5. Což v praxi znamená, že vlastně oni udělají nový díl Call of Duty. Jenže to bude jenom jako forma DLCčka pro tady ten stávající díl. Přidají nový příběhový mise, přidají nový co-op mise a přidají nový zbraně a nový mapy do multiplayeru. Ale v podstatě ta myšlenka je stejná, a to, že vlastně bude Modern Warfare 2 rok 2, tím pádem dva roky budeme hrát jedno Call of Duty, akorát za to dvakrát zaplatíme. Ono upřímně jiný východisko z toho moc nevede, Activision moc na výběr neměl. Pokud nechtěl přijít o svoje každoroční příjmy z prodaných kusů Call of Duty, musel udělat tohle. Ano, vůči hráčům, vůči nám je to blbost, je to prostě na nic a nedává to vůbec smysl. Prostě když mám jednu hru, měl bych veškerý obsah do ní dostat zdarma. Když už to takhle vlastně 3 roky, že DLCčka už se nekupujou a veškerý mapy a zbraně tak jsou zdarma. Teď je akorát otázka, co teda teď? Už v minulých videích jsem říkal, že Modern Warfare 2 se řadí mezi ty lepší Call of Duty. Určitě je to jedno z nejlepších Call of Duty za poslední 3 roky. Jenže otázka je taková. Je to Call of Duty opravdu tak dobrý, aby mi vydrželo hrát ho další dva roky? To je upřímně otázka, na kterou momentálně naprosto vůbec neznám odpověď. Jediná varianta by byla, kdyby vlastně všechno, co mi teď vadí na Modern Warfare 2, se změnilo. Upravili by to a bylo by to jinak, tak ano, tak v tu chvíli můžu říct, že ta hra mě další rok 100% bude bavit. Jenže jde o to, že by musel přidat strašně moc map, strašně moc zbraní a strašně moc striků. A když tohoto tak říkám, tak si vlastně uvědomuji, že pokud všechno tohoto, co mě vadí a všechno tohoto, co mě v té hře chybí, tak přidají příští rok jako rozšíření, tak já si ho prostě budu muset koupit. A ano, tu chvíli mě to kotko prostě zase začne bavit, protože přidají to, co mě v té hře prostě chybí. Každopádně úplně se mi za to nechce dávat další 60 euro, jenom protože to bude opravovat hru, kterou já momentálně mám rád a která mě baví. Zvlášť když vím, že třeba Call of Duty World War 2, tak ze začátku, když ta hra vyšla, byla strašná a po půl roce jí spravili, přidali spoustu věcí a o tu hru se starali a nakonec to byla fakt dobrá a zábavná hra. Otázka je, jak to dopadne s MW2, protože ta hra jako vyloženě ničím špatná není. Jen se bojím toho, že teď, když víme, že vlastně plánují DLCčku do této hry, že veškerý zajímavý obsah nehodí právě do toho DLCčka a teď v těch následujících sezónách dostaneme jenom reskinovaný zbraně a mapy, které už dávno známe a které už jsme dávno měli. Toho se bojím nejvíc. Každopádně, mi když tak napište do komentů, jestli byste za takovýhle DLCčko vůbec chtěli platit, jestli je to pro vás zajímavý, anebo si rovnou řeknete, že MW2 tady za to nestojí a že radši dva roky budete hrát nějakou jinou hru. Zajímá mě váš názor, takže mi už tak napište do komentářů, za lajky a sdílení budu velice, velice šťastný a rád. Každopádně si mějte hezky a zatím čus.
Captured two objectives.